že to tam strašně montuje nebo něco přitom, to je utrhlé jak vole. Zechutné, chutné, vole, to je fakt jako, ježišmarja, no. Čo? Skibidi toilet, udělej skibidi toilet přes hlavu si drej. Bez těch sluchátek, more. Udělej skibidio, no. Je to skiboš. Dej odběr a like pro více bodka. To někdo vystřelil oko. No, někdo jí střelil pravděpodobně. Kámo, ještě jaký tam dávali ty útěrky těm koním, ty mě to přijde hrozně takový potupný, nevím, ale máš tak koně... vezmi si tohle, to jsou prostě pruhy na autě, ale středověký, víš co, tady ten bocastý laděnej vejfuk, víš co, to je prostě... Třeba 4krát. Já jsem to měla v ruce, víš? Doslova. To znělo divně, viď? To jsou takový stejně, oni tam nechali ten skurvený jumpscare. Já jsem to věděl, vole, ty malá svině. Jak na ně mám mluvit, mě tak nedošlo. Anglicky nebo polsky? Polsky to nedáš. Polsky nedám. No zkus to polsky, bude prdel. Česky. Já jdu na ně mluvit polsky. Ale česky ti budou rozumět. Dobrý den. Já bych chtěl kafe, kelímek jediný. Může pan povtórzyć? Kafe, prosím. Nie rozumiem. Please make one coffee. Do you speak English? No. No. Kávu. Chwileczkę, dobrze? Pak bych chtěl twister. Maso zamotané. Tak, what the fuck? Nevadí. Past. To jsi jako neviděla, když jsi byla v polovině toho okna? Ženo! No, tady už není zrcadlo. Pejkře, to bude dobrý, Zdroj. V prosinci 17. Nevím, máš nějaký zájmy nebo? Jo, chodím ven. Jsme na to Jak se usměje. Ten je zlatý. Ty píčo. Já chodím ven. Ty nemáš peníze na oblečení, že máš všude stejné oblečení na každé fotce? A já jenom, ne, nemám. Dáš mi nějaký? Imi? A dost už! A dost, nebo tady vypěním! Já až zaječím, tak uvidíš. Se nelekne to. Pozitivní. Tak to jsem nečekal. Čavárci. Tak to bylo tak nečekaný. Jednou pro Kikika. Do prdele, ale kurník pak, co je jasaka, to jim. Teď se ani najíst nemůže tady v klidu. Na záchodech. Proběhni. Pojď tady, tak. Pojď za mnou. Já jsem mě zlákla jako Pojď, sorry. Teď ti ukážu džebejt, jo, na něj.
On prostě mu začala hukat ta sirena, tak on dal prostě pípoli. Já už nikdy v životě už nezapnem hororovku, to vám právím. Toto dohrám a nikdy ma nedonutíte už zapnout takéto p***ny. Tohle bylo další skvělé vítězství pro alobalového muže. Dobře, dostal jsem se zasloužil aspoň. Napadlo tě třeba se nenechat chytit? No jo, vlastně. A já myslel, že s tím alienem hrajem na babu. Ty vole, OK. Děkuji, Jirko, za radu, tak já se teďka prostě nenechám. Task failed successfully. No to si děláš prdel ze mě. No jasné, skupí si na alkoholik. Ty kokot vyjebaný! Retard... Koukni dolů, koukni dolů. To jsou boobas, ale! O můj bože! To jsou mlíkárny! Já chci taky takový. Miláčku. Ty máš nejhezčí prsa na planetě. Co po mně chceš? Okay, red first. Tady je nějaký červený. Vypni. Nevím, co dělám. Vůbec nevím, co dělám. Got it. Blue disconnected. What next? Chápu. Nejdřív odpoj červený. Tak jo, odpojila jsem modrý. Co teď? Heise Sersus! Heise ist ein russischer Spion! Nein! Nein, počkej. Nein, ich bin... Ne, oni mě kick... Ne, já jsem dostal kick. No, jeba, nevadí. Zavináč Monsters 1 viděl som fotoko si poslal, very nice. You got debated. You got debated. You got debated. Debated.